Co se tu teď bude dít? Budou se tady dít z prdele slajdy. Prdele slajdy je prezentace, kterou speaker nikdy neviděl. Zná jenom téma a ví, že na potvrzení tvrzení, které tam bude, má 180 vteřin. To téma se dozví až tady na stage. Ať s ním souhlasí nebo nesouhlasí, ať ten obor zná nebo nezná, tak si to téma musí za každou cenu obhájit. Tak se vrče uveď, já jdu na mikrofon. Tak, pověz nám číslo. 6, 6, 6. Rozumíš tématu? Jo. Tématu? Tomuhle tématu rozumím, ale ač s ním nesouhlasím, tak o něm budu přednášet. Tak, ještě vydrž, takže vypadá to, že můžeme začít. Ale je mnohem lepší než pivo, protože po pivu uděláte roštěp jenom jednou, na baletu ho uvidíte 10x za sebou. Na balet si můžete vzít růžovou košili, když si vezmete do spory, dostanete pěstí. Na balet koukáte takhle s vytřešenýma očima a nechápete, jak to, co tam provádí, jak to dělají vlastně. Čas. Z toho dostanete dokonce komplex. Když si musíte rád zmrznout na schlazení. A nebo jste tak v šoku, že si musíte chytit za hlavu. To se prostě tak stává. A nebo si to prostě tak užíváte. Balet je totiž velice komplikovaný a je potřeba trénovat složité a těžké kroky, figury a další věcičky, ale v průběhu času se budete zlepšovat a zlepšovat a zlepšovat. Ale nesmíte k sobě přilákat žádného úchyla, protože když nalákáte úchyla, tak se vám snadno může stát, že skončíte pod řecnickou kudlou. Tato paní si myslím, že není typická baletka. A balet není maškarní, to byste si měli taky uvědomit. Je tam třeba chodit v obleku. Není to úplně sport pro kulturisty, protože kulturisti mluví zkrátce na svaly a tak nezvládají ty dlouhé táhle figury, roštěpy a skoky na špičkách. Tohle je timelapse složený snímek baletky. Tenhle ten chlápek má docela dobrý talent. Myslím si, že by z něj mohl být jako dobrý do Černé labutě. Komparzista. No, kšandy bych si teda zrovna na balet nebral. Ale můžete samozřejmě, obzvlášť do rytmu potom si můžete tleskat. Tady vidíme rozkreslené další kroky. Ty jsou z labutí jezera. A baletky musí udržet zdravou životosprávu, takže sam musí. Med dodává energii a citronek kyselý výraz ve tváře. Baletky jsou přitahují daleko více pozornosti než baletáci. A důvody nejsou zatím známé, možná je to tím, že vyzařují ve světlejším spektru než... Občas se stane, že přijete na balet a balet není. Tady slečna se trápí, protože si nemůže dát ten koláček, který by jí nevzali do baletní školy. Je to docela nešťastná. Takže co dělat? Sednout na příkolku a jet na pivo nebo na ten balet? Já myslím, že na balet je větší sranda, protože tam můžete dostat takovýhle skvělý nápad. Toto pivo dostanete, ale do rána už si ho nepamatujete. A nebo si to všechno natočit. To je jediná výhoda, že vlastně se vyplatí na to pivo. Protože když si to natočíte druhý den, ráno se na to kouknete a vypadáte jako úplně žhavej, dokonalej, dogetový bez.